by bylo na samé cestě. Takové dálky, jsou tady z Vysočiny, Jirka Benda i Jirka Slavík jsou tady i od nás z kraje, ale našich restaurací opravdu až tak jo, tak jdeme na to. Vašku, my ti to odstartujeme a zkusíš to nahoru. Co myslíte, dá to? Tak jdeme na to. Uvidíme, jestli to povede dneska, já se obávám, že ne. Ale Vašek to prostě musí to aspoň zkusit. Toho je moc. Jirka Benda se přehoupl přes ten val, protože přece jenom s tím dlouhým autem. Máte jako, že sedíte na článku vepředu, tak to nemůže, nevím, ale jestli to je moc příjemný se přehoupnout. Myslím si, že Matěj skápou do hada. Takže uvidíme, jestli Jirka se nám vrátí, jestli náhodou si nešel něco vyměnit z Poděáry, ale myslím, že to je opravdu profíka, měl spoustu, to zvládne určitě. A co Oťas tamhle s tou jaskou, ten co pokouší tu díru, kterou jsme tam vykopali, včera se to taky nepovedlo. Hlavně opatrně na diváky. Ta páska, která tam je, opravdu není neprůstřelná. A jak to houplo dolů, já teda se obávám, že já bych si ty drinky mít musel. To bylo, Není ti uzávěrka diferenciálu. Ty, Lipíku! To dá. Krásně na pohodičku. 3, 2, 1, pojď! Dívej se. Tak to je krásný. Tady vidíte, jak si to autobus krásně ten terén upravit. Jak strhnu tu hranu, ale teda, no, myslím si, že na čumáku stál skoro trošku. Super. Tak krásný obrovský potlesk pro Jirku Bendu. Protože takový strach dolů si jet s takovým opravdu. Tak Vašku, pojď! Doufám, že se nebudeš utávat, že to si jdeš. Uvědomte si, že takové auto je mnohem kratší než ta 6kolová ta trojka. Může se opravdu přes ten čumák ta byla strašná ráda. To jako po trialu a ty auta jsou mnohem lehčí a hlavně jsou kratší, takže jo, vypadá to, že dobrý. Párkrát se to stalo nějak, to pak to bolí. Dobrý, hezky, Vašek Kresta! Krásný. A to ten poslední, počkat se tak já si myslím, že sjezd dolů. A asi Jirka Benda si myslím, že to bude zkoušet nahoru tím sitky.
pohonku hlavu. Zase ještě ke Šumavě horu, že má dvě vepředu. Právě, no. Když vyjde nahoru, proto tam se jezdí ten triál, tak máš vystoupení. No, to on přesně říká, no, že to teď nejenom. Pojď, Jirko! Odsil to krásně, jako přední kola už měl na té hraně. To je opravdu vůbec neuvěřitelné. Dej tomu! Žádné zakřeji. Bude to ještě? Tomu Čečkina. Sníkrnu, co on vymyslí. Tady na to, na konč! Dej tomu! Jo! To je opravdu Kdyby to chtěl strhnout, ne? aby si dali poslední pár výjezdů. Když si Vašek to zkusí. Jakoby penďák. Že? Ale já jsem se na Kdyby to nepřeknul, Co? kdyby tam vystavit krava. Možná s tou lízou by se mají ty štěpleru. On pojede tam tudy, ale. Což bude ještě si rozehrát. Neuvěřitelný obrovský potles pro Jirku Bendu. Potles pro Jirku, Jirko jeď! Hele, ta teda jde. Ty. Hele. Hele. To je vorba. Do toho Vašeku. Hele, živé. Jeho 148 stavějící se na... Dobrý. Tak na poprvé to dál. První pokus dál na poprvé, asi druhý pokus. Tak je dojebaný, že? S problémy, tak uvidíme, jestli to ještě pokoří. Stačí, aby tam opravdu vyhrávali Jak to prohrál větší díry nějaký. Má tam hranu a zůstane na švě. Kdy nejde. No počkej, Kyšo, netahy mi za uši. Protože samozřejmě někdy je potřeba na vyšší Dívej, dívej. ta energie té setrvačnosti, ale někdy už potom to nevytáhne. To bylo Kyšo.
Bouchačky, vy. Koupne se přes hranu a Hala. krásně. Dlouhý auto je opravdu mnohem stabilnější, ale je to masa železa. Tak Jirko, pojď za náma, postav se tady k nám do Jožina z Baži, nebo k a pojď! Vašek taky krásně, jsme na to! Pojď! Tam je velký schod. Tam je velký schod. Jaska se zastavila opravdu o tu vegetaci, o to bahno prorostlo.